Tak, pojďme, grupa. Jdeme na start, jo? Ano. Na start. Let's go. Poslední záběr chudíka s dětkem. Zahřejeme. S tebou se zahřívám. Dobrá zpráva, už jsi skoro v polovině. Toto je ta odbočka doleva. Někoho jedeš. 15 minut. Tři kilometry. Tři. Zára stylu. Natáčím, čekám, kde jste. Čas. Ale zapotil jsem se, ale dívej. Dobrý, jako... Na nejmenší jsem nehodil. Tak jsem si to představoval. Osušíme pot, až přijedou ostatní, oni budou vyřízení, to bude pěkná fotka. My v klidu a oni vyřízení. Pojď, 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 ujel zim! Nedali tě! Co nám řekneš? Jak se ti jelo? Zvládl jsem to. Kde je Bertík? Jednou přestávkou na chcaní. Vítej. Kde máš Bertíka? A někde za mnou. Někde parkuje Bertík ještě? Za ty boty doufám, že dostal defekt. Daj. Hop, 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 hop. Ten kočárek uděláš, pojď, pojď. Zpomal, zpomal, prosím tě. Ještě chybí ti hlady o vyšvih. Vidíš
Prosím vás, máte tady záchranku? Je tady, dobrý je to. Vítej nahoře. No, tady je.